Čau, zdravím vás u dalšího partu na hru Darksiders 2 po celkem dost dlouhé době. Takže mám pro vás na začátek celkem špatnou zprávu, protože jsem točil to další part na tuhle hru, ale bohužel jsem si ho vymazal nechtěně, no. Takže vám aspoň řeknu, co to je s tu mapou. To je divný, ne? Jo, už je to dve. No, v minulém partu jsem na konci byl u té Borky, takže vám řeknu, co se tam byl. Ptal jsem se jí, co mám udělat, jak říká mě tam ten stařík, že se jí mám zeptat. Řekla mě, že mám jít. Já vám to ukážu na mapě. Sakra, už jsem to tady zapomněl, jak se to ovládá. Očkem je. Mapa. Přepnout mapu, jo. Ona byla tady. A řekla mě, ať jdu tady do toho kotle. Vidíte, že tam mám najít kotel. Mám úkol tam dojít a zprovoznit tu kovárnu jejich velkou, tady tu výheň. A první musím zprovoznit oheň tady v tom kotli a pak vodu, to bude tady na té druhé straně. A pak až to spojím, tak se asi dostanu k tomu stromu. Aspoň doufám. Kdyby tady náhodou bylo, co jsem dělal minulý, co mám jak kdyby za úkol, no asi ne. Co se dá dělat? Co teď mám vůbec, jako jsou toto. Super. Co to je? A jo. Do toho. Je, to jsou ty na ty. To mě dává životy, to se mi hodně líbilo. Trestající kůsa. Toto je nejlepší. Jo, dobrý. Jo, fakt jsem zapomněl, jak se to hraje. No nic, takže. Co tu máme? Jo, nedošel jsem tam, jenom jsem se zastavil v nějakém, byl nějaký barák, tak jsem se tam šel podívat. Fakt nic moc zajímavého jsem nenašel. Nebojte, zase tak o moc jste nepřišli. Tak co tu je? Ty, já jsem tak strašně dlouho nehrál. To je hrůza. Jo, tady bych potřeboval tu, jak se dělá takové tamto. Jo, já už vůbec nevím, jak se to ovládalo. Takové to. Ne, takové tam ten půlkruh. Jak jsem to udělal? Na shiftem, I have to go alone. ne. This is no place for a horse. Ty jo. Se podíval se do nastavení. Ale ovládání. No. Tak ale. To bude tady, ne? Já to nechci. Ale ne. Skok. Útoko jsou přepínání běhu, míření, vybavení. Kolečkem. Jo. Forma sekáče. Vko. Kruhová. A jo, tap. Je kruhová. Super. Jo, už si vzpomínám. A takhle jde pomalu a takhle rychle. Super. Takže já bych potřeboval na takový tam ten teleportační. Že to dám do tohoto a do tam a objevím se tam, no. Bohužel, no. Co tady? Teď jsem určitě ještě nebyl. Oh, maníci.
Super. Ale nevím, jak se tam dost. Jo, musím se vrátit nahoru. Takže tady musím takto skočit asi na druhé straně. Oh, tady mám nějakou truhlu. Klíček, ten se bude určitě hodit. Jasně, vím, co je to klíč. No podíváme se, co tady je. Jasně. No a kam teď? Ano, tady jsem jel na koni, tady jak je ten most, tak tady jsem jel. A pak jsem si všiml tady, že se můžu jít dostat nahoru, tak jsem zkusil. Jo, ale kam mám teď jít? Mám to tady všechno jít znovu. Bych rád viděl, co mám otevřít s tím klíčem. Jo, tady už jsem byl, no. Tady jsem to takhle vyšel. No to asi budu potřebovat tam ten klíček. Někde tam, no, ale tam se nijak nedostanu teď. Což je blbý. Ne, tam se nedostanu, tak... Nějak. Tady ještě nějaké druhé patro. Tam taky nevím, jak se dostat. Tady fakt už nic není, jo. Počkej, tady že by. Ne, tak to. Tak to, skok. Jo, super. Co tady je? Jo. Tam by se chtěl dostat, jo. Takže musím takto, tak. Skočit. Co tu máme v truhličce? Ne, očkem. Nic moc. Ještě něco nového? Ne. To je všechno, jo? Co je tady nahoře? Já myslel, že toho bude víc. Něco s tím klíčem jsem myslel. To je blbé. Tak až budu mít tam tu, na ty portály, tak tam půjdu. Zatím je mi to tady k ničemu. Zase tak moc jsem skočit nechtěl. Tam jsem se nějak už dostal, už si to ani nepamatuju, už jsem to fakt dlouho nehrál. Super, můžu si vypřivat koníka. To slyším. Co je to za zvuk? Co to je? A jo, tam je zvuk. To mám vzít jak? Nic, na to nemám. Jak to vzít? Ani tady nemám. No, nic. Takže nevím. Radši budu pokračovat. Jo, ještě jsem vám chtěl říct, že kdo... No, otoč se. Blbé ovládání. Jsem vám chtěl říct, že tady je takový démon, u kterého si můžete koupit. What brings you crawling out of the shadows?
Nechtěl jsem přijít zase. I would not to what lurks at the... So here I am, to offer my wares. You know that I do. I'm not here by choice, demon. I merely followed the trail of carnage. Your blades are... I carry things others would. Neschválili. Go on. Take no, co tu máš? You won't be disappointed. Fresh merchandise. Vrazení do sevadních, to bych mohl zkusit, dám vám dost peněz. Bych zkusit. A nebo tady za ty dědičnou schránku, jaký. Ne, ne, to je posedlá zbraň, aha. Nebo elitní. Asi ještě něco prodám. To chci prodat. O, to je jedno, já chci vrátit toto. Jo. Another time, demon. Until then, there are pages missing from the book. Jo, budu hledat. I believe many la if you bring them to me. Tak jo. Be my damnation. Super, jo, určitě ti najdu jaké. Se nechtěl. Jo, tady. Proč už to tady mám? Zajímavé. Co jsem to chtěl? Jo, že bych si dal jenom do tohoto. Ale mám strašně rád tady ty. To si musím prostě dát. Super, úplně si je vylepším naplno. Aby šli vždycky po těch. Ještě je vylepším. Prostě si to vylepším úplně na max. Super. Ty havrany nechcu. A tady ten taky ne. Tohle bych si ještě chtěl vylepšit. Jo. Co to je? To je moc, stojí moc. Sedm jich mám. Aha, tohle už je, to je s tím to nezastavitelnost. No to jsem zvědav, takže ještě mám tři. Já si to dám, toto je s planou. Vybuchnou. To není špatné. Tohle si asi vylepším. Ještě jeden. A tohle vůbec nemám naučené. Jo, teď jsem si to naučil. Jo, tohle jsem už zkoušel, to není nic moc. To. Jo, tak díky. Umím to sice míň, ale za to líp. No a jeď. To se zase tak blbě otáčí. Prostě tam jeď. Super, hodnej smrťák. Tak to jsme kde? Co tady ten zákoutí? Ztracený chrám zákoutí. Se podíváme. Jo, ještě tady. Nějaký barák. Au, jak ve vzduchu, kámo. Podvádíš. Kaleuder. Jo, dobře. Dobrý. Je mrtvej. Co máme tady? Truhlu. Jo,
ale nejsem moc silný. Zase to slyším. Ale teda, no já slyším. Tady otevřím jenom truhličku. Tak tvárek, mám to na životu. This is no place for a horse. A co kecáš? Všude se dá jezdit na koni. This is no place for a horse. I have to go alone. This is no place for no, konečně. Jak to? Zapni si ho. A tady je truhla. Truhly se vždycky hodí. Oh, jaký. Armor. Nic moc. Nejlepší jsou ty elitní. Se tu podívám, co tu mají. Oh, co tam vidíš? Au. Tak co, už jsou mrtví? Dobře ty. Jste dobří. Oh, co to je? Stránka. Už mám jednu. To nemůže vyjít. A to je tam takové tam... Teď se musím používat ty věci z toho. Co budu mít až později. To je chytře udělané, aby se na pozdějším levelu vraceli. Oh, není to zamčené. Tak se mrknem, co tu mají. A jo, ještě nějaký. No už odchází radši, bojí se mě. Dost věcí tady je. Tak ale proto jsem šel jako hlavní, ne? Další armor. Jeho stránka. Taký ramení plát mě musí vůbec zajímat. Jo, tady tento, to potřebuji ten klíč těch maníků. Tvůrců. A tady? Je to zavřené. A nikde jinde se nedostanu. Takže se asi vrátím. Pro mě už to je nic zajímavého, není ještě jaké bedny. Přece mám málo peněz. Tak, a teď půjdeme směrem k tomu kotli. No už si ho zapni a jedem. Moroles. Nějaký zajímavý český překlad. Dobře, jedem dál. Nic. To je nějaká truhla zase. Cípni už. Taky přešel všechno. Co ještě ale druhličce? Zase jaká věc? Tentokrát náhrdelník úplně k ničemu. Zase to slyším. Jo. Tady ten neviditelný maník. Co ty prde? To je jaká gorila nebo co? By mě zajímalo, proč to tady dali? Do té hry.
No nevadí, tady co si jsem viděl. Ty jo, tak vysoko. Jo, super. Skočil jsem tam. Jumping. I have to go alone. Tak. Kde je ten kotel? No, tady už je to takové menší počasí. Někde jde po mně, dobře. Co je tady zase? Tady nahoru. Doleva. Ještě semka. A mám truhlu, super. Oh, jaké. Už konečně lepší věci. Mocnější spáry. Tohle je mnohem lepší. This is no place for a horse. Tak kam ještě dojedem? Oh, co to je? What the fuck? Co to je? Zajímavé. Ne, to jsem nechtěl. V pohodě. Ještě, že mám ty křídla. Tam je ta sopka, tam musíme jít. Pro ten věčný oheň. Nějak ho zprovoznit. Průsmyk. Žádná truhla? To bylo. Armageddon. Co je tady? Co tam je? Jízva? A tady jaká truhla. Počkej, tady půjdu za chvilku. Kde nebyla ta truhla? Tam je truhla. Řeknu dřív, tak co, kdo chce jít po mně? Po mně budeš... já jsem chtěl udělat takovou tamtu, to zakončení. A teď se podíváme do té jizvy. To by mě celkem zajímalo, co tam bude. Nevím, co sík zase. To už nemůžu na koníkovi, tam je cesik. Bohužel to je zase pro ty věci, které získám až později ve hře. Což je celkem smůla. Jo, tady na to přichycení. Tady toho asi moc neudělám. Bohužel. Možná později se tady vrátím. Co tady bude? Jo, to už se dostáváme k tomu kotli. Jo, shift a skok. Skok. Spadni. Super, truhla. Jako odměna.
Oh, tady je ještě nějaká skrytá chodba. Ano. Zase tam ten krystal, který nijak nemůžu vzít. Co už tam budem? V tom kotli? Co tu máme? Už jsme skoro u konce. Jo. Tak a tady bych to asi ukončil, takže zatím čau.